Točíme? Což vidím, napiš to do komentáře, že čeho rutina porá. Teď čeho zuby porá. Takže dobré ráno, tady tým Freeboom! A vítejte u novýho videa, dneska to bude taky speciální, provedeme nás zase nějaký den, takový vlog menší natočíme. Kluci tady už balej balíky, to děláme každý ráno teďkonc, aby jsme vám odesílali ty nejlepší věci z našeho obchodu freemoveshop.cz, takže pomyslete, aby vám Honza nebo Mařas nebo já nebo Miki něco poslali, zabalili, napište nám to do objednávky a... My to zabalíme. Podáš mi tu krabici? Jo, jo. 10 klasik. Klasik 10 malý. Ale ty Twitter máš, ale... No každopádně, a co bude takovým smyslem dnešního dne? Provedeme nám dneska takovou rychlou ranní rutinu. Ticho, když mluvím. Tiš. Protože se blíží čas Vánoc, tak jsme se rozhodli udělat takový dobrý skutek a jedeme teďkon z dneska do školy ze Šrudna. Je to strašně daleko, takže vyrážíme brzo ráno. Chceme udělat nějakým dětem tam radost, prý nás zabalej do balíku společně s Žiněnkou, tak jsem na to zvědavý, prý jsme naši velký fanoušci. Vůbec nevím, co se tam stane, ale vezmeme vám sebou a pokud to bude dobrý, tak už sledujete to video, asi. Takže jo, užijte si to, napište do komentářů něco jako hashtag Freemu Vánoce a mějte se hezky. Tak balíčky zabalený. Vyrážíme na letiště! Ne, jo. Ne, letíme někam. Ričí nemá svůj baťoch, máš? Mača čaj hotov. Děláš ti parka. Srdíčko? Jo. Ty mě miluješ. Jo. Počkej. Tady. Jsme na místě. Ze Šruda, těšíme se na vás. Tady ta škola je přímo za námi. Teda maličká škola, tady tam údajně mají 15 dětí jenom. Tak, tak se na to jdeme podívat. Si dáme pořádnou radost. Tak se na ty děcka jdeme podívat, jak 15 dětí vypadá. Je mi podobnej. To je. Mrkvík. Mrkvík a ryčí. Násil. Já jsem Jana, jestli vám to nebude vadit, že se to říká, ahoj. Oni mají nahoře jako workshop, oni dneska dělají workshop a tam jdou. A hraju si na vás, jeden je rčí, mají i nachystané, že budou prodávat. Cvičíme si, Miki začne. Jako fakt, úplně, najděte si volné místo, přesně tak, jak vy to říkáte. To jsme rádi, asi něco fakt nám od nás beru. Dělají tady přesně kopii našeho workshopu, prostě všechno to děláme. Nohama, dáte si a můžete si tam propíchnout oči, položíte se pod ten stromek a já ještě jdu super, které dostanu a oni se vám vlastně rozbalí. A až si vás rozbalí, tak to nechám fakt na vás, když si jim představíte a já jim nahodím tu. Půjdete s nima nahoru do tělocvičení, my tam máme i ten reprák, jak má Richie, takže vám klidně pustím písničky. Něco dodáte a pak mi vás máme překvapení jo? Takže to se těším. Pokud si lehněte, no jak to prostě vymyslete, já bych začínala s podrožkou. A je to v pytli, Richie. Proč? Já úplně, proč, a pak by to nešlo. Možná i dej si ruce podél sebe, ono je potom už neto. To tam to normálně vemte a... Já tam udělá radost, půjdem do tělocvičny, něco s nima zeskáčem, něco naučíme. Bude to sranda. Pojďte se podívat. Tak jo.
Kdo skočí dvojitý salto, dostane mařase. Můžu zahrát. Jo. Vyjď, mařas. Jo. Počkej, já se tam takhle. Teďka tady máme takovou challenge. Napadlo mě, že bychom vás mohli přeskočit všechny sideflipem. Vicky zase, ajeje, toho jsem se bál. Víte, jak drsně to zní, jakože přeskočíme všechny děti ve škole sideflipem. Ale já jdu celou školu vlastně. Já jdu pro to. Včetně paní učitelek. Tomu se říká pravá rodinná škola. Na co to není jiný. To by mohlo jít. Tak pojď. Díky, jsme taky Jaha Rekordu. Napište se nám. Skočili jsme celou školu. Čau, díky, díky. Tak jo lidi, dojeli jsme domů, cesta za náma, 2 hodiny tam, 2 hodiny zpátky. Každopádně moc krát ještě jednou děkujeme základní škole Ruda za to, že nás takhle pozvali. Bylo to naprosto skvělý, vůbec jsme nevěděli, co od toho očekávat a bylo to libový. Moc krát děkujeme všem dětem tam, děkujeme paní učitelkám za to, jak se tam o nás postarali. A lidi, po Vánocích by se měli dělat dobrý skutky, tak napište, co dobrýho jste udělali vy do komentářů. A pokud chcete udělat radost nám, udělat dobrý skutek, můžete si to koupit na našem e-shopu freemushop.cz. Jinak se mějte.
lásky a loučím s váma tým FRIBU, ten nejsilnější tým na českém internetu.